Však za mnou nic zajímavého není. Tak já nevím, na co tady ty krávy hledí. Cítím se trošku obklopená krávama. No, bez potu. Asi jsem jedna z nich. Tak holky, já to chápu, takže vy mě teda pustit dom nechcete, jo? Dobře. Takže můžu jít, prosím, tady má? Děkuji. Děkuji. Můžu teda? Nebo nemůžu? Nebo teda děkuju, že si tady musím dobíjet cestu ovnama. Mám taky utěkat? Nebo co? Mám taky tam, na vrch? Já jdu tam, holky, já jdu tam, ale jdete se mnou? Svatozář, panebože, asi se dostanu do nebe. Takže vás vítám na modní přehlídce. Takže jdeme. 1, 2, 3. Tak, stačí? Jinak. 1, 2, 3, krok, krok. Toto se nedělá, tady toho se nedělá. Děkujeme. 1, 2, 3, 4 a stojíme. 1, ne, to jsme nepochopili, dobře. 1, 2, 3, co ty tady děláš? Ty tady vůbec nemáš být, ale. Ani ty. Zpátky, holky zpátky. Šup. Tak, běž. Dobře. Tak, ještě jednou.